A je tu také nebezpečí, že potkáme piráty. My se těšíme na piráty, že, Obelixi? Ale jistě. Loď na pravoboku! Piráti! Piráti! Počkejte, už jdeme. Juhu. No tak chlapáci, jen žádný strachy, jdem na ně. Odřežeme jim krky, rozpázeme je, zemydlíme je, pobijem, utopíme je všecky. Prostě ty triky jako vždycky. Čekejte na mít znamení a hurá na ně! Hurá na ně! Jako hurá na nás? Hnedle jsem u vás. Snad na mě nečekáte. Tohle není fér. On řekl hurá na nás. Aj! Uj! Hurá! Aj! Prostě ty trojky jako vždycky. Aj! Hurá, hurá! Aj! Řekl hurá na nás. Uj, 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 uj. Obelixi, no tak. No tak jdeme. Jo, Asterixi. Ale tam nahoře zbyl ještě jeden pirát. Ne, ne! Hurá na nás. Prostě ty trojky jako vždycky chlapi. Grr.